Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát o volební kampani do evropských voleb. O hledání ministra pro vědu a výzkum, o zajímavém průzkumu, kolika Čechů se týkají útoky kyberzločinců na jejich bankovní účty. Ve dvojmetru to bude mimo jiné o odvolání velvyslanců v Polsku. No a na konci dva zajímavé, tentokrát poněkud jiné komentáře ze sociálních sítí. Jdeme na to. A začnu klasicky. Opět připomínka, abyste mi posílali vaše typy na řád dvojího metru: bronzový, stříbrný a zlatý. No a hned se pustíme do horké fáze volební kampaně. Tady jsem narazil na spot eh, mladé ODS, nebo mladých ODS. Tak jste to viděli, jak se ty tři mladé krásné dívky otočí a s úžasem koukají vlastně, co to nevidí. A tam vidí premiéra Petra Fialu, jak si potřásá ruku s americkým prezidentem Joe Bidenem. No, tak uvidíme, s čím ještě trochu takovým infantilním, je to přijde infantilní, přijde ODS konec konců za chvilku se k tomu vrátím z jiného úhlu pohledu. Když už jsme teda u toho premiéra a u toho divení se, když ho vidím a koukat na něj jako na skoro na Pána Boha, tak mám tady zase pro vás jiné video, které by si měli pustit mladí z ODS, co všechno premiér Petr Fiala sliboval v tomto volebním období. Jo, Pozor, tady bod... vždycky Ne před volbami, aby mi někdo neargumentoval z vládních fanoušků. No jo, ale po těch volbách se spousta věcí změnila válka na Ukrajině a tak dále. Ne. To, co teďka za chvilku uvidíte, je to, co on říkal po volbách. Po volbách. Takže už říkat nemusel. Daně, že se nebudou zvyšovat, že se nebude zvyšovat věk odchodu do důchodu a jak vlastně mè, málo zaplatíme za elektřinu, respektive jak ten skok nebude tak výrazný meziročně. Pojďme si to pustit. Ne, nebudeme zvyšovat daně. Tečka. Ano. Nesáhneme na odchody do důchodu. Nezměníme věk odchodu do důchodu, do tohoto mechanismu nesáhneme. Budou lidé platit převážně stejně jako letos nebo maximálně v průměru o jednotky procent. Tak jste to viděli. To není tvrzení proti tvrzení. Nebudeme zvyšovat daně tato vláda zvýšila daně nejvíce za poslední 20 let. Nebudeme měnit mechanismus zvýšení věku odchodu do důchodu, nebudeme zvyšovat věk odchodu do důchodu. Tato vláda nejenže to navrhuje, ale ještě nás tlačí, aby jsme s tím souhlasili, protože když ne, tak my jsme ty populisti, kteří si neuvědomují, co všechno se tady bude dít za 20-30 let. Takže oni změní názor, ale jakoby za blbce máme být my. Poslední ceny energii, to jsem tady říkal minule. I přesto všechno, že my jsme čtvrtí největší vývozci elektřiny, výrobci a vývozci elektřiny, tak sami máme při přepočtu na kupní sílu nejdražší. A ten meziroční skok byl jeden z největších. Takže ne pár procent, jak tam řekl premiér. Nic nedodržel. Tak jsem zvědav to na to mladé ODS. No a jak začalo kampaň? Ano, tady vidíte takový základní plakát, billboard, Česko pro tebe všecko, program hnutí Ano pro volby do Evropského parlamentu, kde my zejména se zaměřujeme na Green Deal, tak aby se stal jakoby realistický program, ne? ta sebevražda, hospodářská, to, co se děje dnes, řešení migrace, ne to, co je zase dnes ten migrační pakt, kde se slovíčkaří, to jsem tady probíral v těch minulých dílech, což mi mimochodem připomíná téma strašení, které budu mít v jednou z příštích dílů jako dvojí metr. Že není strašení jako strašení. Když něco říkáme my, že se může vymknout z kontroly, vystřá migrace, teďka to vidíme na západu od našich hranic, ale před minus 20 let Minus 20 let se to dalo nějakým způsobem řešit. Teď už moc ne. Ale my jsme teďka v té fázi, že to můžeme řešit. Za těch 20 let už zase třeba bude pozdě. Tak je to strašení. A proti tomu, to, jak bude vypadat důchodový systém za 30 let, není strašení, to je realita. Jo? Tady tak vidíte, jak si i vyzobává ta koalice ta témata. <coughs> a jak hraje s, s tím slovem strašení. No a teďka spolu nám vrátilo tenhle ten billboard tímhle s tím ODS na oficiálním svém účtu to předělalo, tady to vidíte. Ty trikolory už nejsou české, ale ruské. A heslo je Rusko pro tebe všecko. Vidíte to tady? <kly> Takže ty výroky o spojování rozdělené země, rozdělené společnosti, nevykopávání ještě hlubších příkopů, tak to byly opět fráze. Tak jsem si tady zase našel Petr Fiala, vidíte to, z roku 2021 je čas spojit rozdělenou zemi. No a teďka vlastně to, co něj udělají Rusko, pro tebe všecko. Další jsem si našel od Petra Fialy odpověď na jeden z mnoha dotazů, pokud jde právě o tu rozdělenou společnost a co on s tím jako nový premiér udělá. Dobrý den! Jistě by bylo bláhové si myslet, že je každý ve společnosti stejný. Věříme však, že by se různé společenské skupiny měly snažit najít společnou řeč, než vykopávat ještě hlubší příkopy mezi sebou. Tým Petra Fiali. No, vidíte, ani ta kampaň skoro nezačala. To bylo během jednoho dne. A z Česko pro tebe všecko, Rusko pro tebe všecko. Tady jsem si našel články, z kterých vyplývá, že. Premiér Petr Fiala tu antikampaň hájí. Jo, takže to není tak, jako že by se schovával. Vtipný je, že oni napíšou, přišlo Whatsappem, ale u toho je napsaný zpracovatel spolu. Že jo. Já vždycky, když při, přišlo Whatsappem, je, že to někdo vytvoří třetí. Ne, že si to vytvoří sami a napíšou, přišlo Whatsappem, ale dobrý, to už je takový detail. Eh, oni hájí. Údajně smyslem, eh, jejím smyslem bylo poukázat na to, že Hnutí ano mluví, o tom, že pro Česko všecko, ale z jeho reálných kroků a výroků to spíše vypadá, že chce nahrávat Rusku. Když Babiš každý den na svých sociálních sítích šíří nenávist vůči vládě, měli by lidé sáno umět unést i reakci. No, my ne, že to neuneseme. To je v pořádku. My jenom říkáme, jestli naopak tohle to není ukázka slabosti e, spolu, slabosti premiéra. Jako hlavní kampaň a okamžitá reakce na zahájení kampaně ze strany opozice je antikampaň. A je tam to Rusko, a je tam to strašení, a je tam to předhazování, a je tam to další rozdělování společnosti. A to, že my nesouhlasíme se vším, co dělá tato vláda, neznamená, že jsme proruští. Pamatujete si, kdybych to srovnal, co jsem tady říkal někdy v 15. dílu, v 25. dílu tohoto pořadu, tak to bylo občas ruští šváby. Pamatujete si to? Občas to probublávalo. Dnes to je krásný posun ve vývoji. Ještě zanechávám tu elektronickou stopu. Dnes už ten proruský narativ máte vlastně téměř u všeho, s čím nesouhlasíte s touto, s touto vládou. Naštěstí, a já jsem zaznamenal další odkaz, že politologové říkají, že to je primitivní a zoufalé, že to narazí. Nové voliče to nepřiláká a ty jejich to může odradit. Že když je to něco doplňkového OK, ale když je to jako hlavní věc a ještě tam tahat to Rusko, eh, kohem, asi není dvakrát šťastné. Kritiku antikampaně spolu přišla i ze strany prezidenta, to mě překvapilo příjemně, tak je fér tady říct. To je toto, Pavel, antikampaň spolu je nefér a nebezpečná. Takže to tady tak říkám, abych tomu učinil zadost. Jan Zahradil, bývalý místopředseda ODS, významný politik ODS jako řadový člen, se od této trapnosti veřejně distancuji. Když už se nemohu jménem ODS omluvit, nevím, kdo to navrhl ani kdo to schválil, ale nechci, nechci mít s tím nic společného. Takže já bych za tohle poděkoval. Je to bohužel výjimka, je to jenom Jan Zahradil ostatní se tím chlubí, nebo většina. Někteří se mi za to omlouvali, musím říct, jakoby soukromně. Dokonce i Petr Honzej, který nás nemá moc rád, napsal Rusko pro tebe všecko. Trapná kampaň spolu je symptomem jednoho jevu, který ničí politiku. No, a jak teda zahájilo samotné spolu svoji pozitivní kampaň? Jednoduše prostě drž hubu. To si pojďme pustit teď. Akce se účastnil i lídr kandidátky do Evropského parlamentu Aleksandr Vondra, kterého přerušil vyřbávající kolem jdoucí. Jsme tady samozřejmě držhubu, <laughs> aby jsme se vzájemně představili, popovídali si v neformální atmosféře a zároveň se dozvěděli, kdo vlastně, držhubu, kdo vlastně se uchází o naši O vaši tady příze... Tak jste to viděli a slyšeli hrozná bžunda, někdo rušil a měl držet hubu. Zase zkuste si představit a všimněte si, že já už ani nemám ambice tohle zařazovat do rubriky dvojí metr. Že by lídrině naše Klára Dostálová někomu takhle na mikrofon řekla, aby držel hubu. Co všechno by se potom spustilo. A co se spustilo teď? Vy můžete si zkontrolovat, v... vygooglovat monitoring tisku, se podívat. E, tak, ale to už já jsem tohle vzdal, to, na to už jsem rezignoval, protože to bych musel ten ten pořád točit denně. Jo, ale spíš to ukazuje tu úroveň. E, a tady bych k tomu dodal, vidíte, přišlo Whatsappem a krásná narážka na tu komedii Drž hubu francouzskou, jestli ji neznáte, doporučuje to velká sranda a je tam fotka Alexandra Vondry. Tak a teďka druhé takové téma z minulého týdne TOP 09 hledala nového ministra pro vědu a výzkum po Heleně Langšádlové a dopadlo to, abych tak řekl, úměrně preferencím TOP 09. To znamená nijak. Pojďme nejdřív se podívat na komunikaci předsedkyně Markety Pekarové Adamové, v pátek. Tohle to bylo během několika minut doslova. Minut. Jo, ne dnů, minut. Seznam zprávy vydali tweet. Nastupující minister pro vědu a výzkum Pavel Tuleja čelí kritice za to, že publikoval texty v predátorských časopisech. Nedělala bych z komára velblouda. Reaguje v Ptám se já, šéfka TOP 09 Marketa Pekarová Adamová. S tím, že Tulejové jmenování nic nebrání aby za pár minut to sám pan Tuleja vzdal, napsala, výkonný výbor TOP 09 vybral a schválil pana docenta Pavla Tuleju jako nominanta na ministra pro vědu a výzkum a inovace pro jeho profesní zkušenosti a odbornost. V poslední ne, bohužel ale vyšlo najevo několik jeho pochybení, které nemohl ignorovat. Tak to platilo ještě před těma pěti, deseti, patnácti minutama, že jo, samozřejmě. Cením si že celou situaci rychle vyhodnotil a ukázal tak vysoké nároky na politickou odpovědnost, která je top 09 vlastní. <laughs> Rozumíte, to je skoro normálně. <laughs> tam, stačil, tam přitom stačilo říct, ano, udělali jsme chybu, tečka. Ale eh, říct, nedělal, nedělal bych z komará velblouda. Za pár minut cením si, že to vyhodnotil. Vy, e, ukázal vysokou politickou odpovědnost, a ta je nám vlastní. To je fakt jako. E, to už je divadelní představení. To skor, vůbec nemusíme tady komentovat, do toho zasahovat, protože to už si žije fakt s jako vlastním životem. Je to je neuvěřitelný amaterismus. Já jsem zaznamenal, že přesně tím pojmem absolutní z toho hodnotila i část top 09. To je tenhle ten článek. Jaký je z toho závěr? Za prvé, už, jenom ten na, už vlastně jenom ten důvod konce Heleny Langšádlové je takový zvláštní. Ona byla teda neviditelná ministrině, ale dobře. Ona řekla, že byla odvolána, protože měla málo lajků na sociálních sítích. No, tak nevím, jestli tohle je důvod k odvolání. Oni se pak v tom jako různě jako vrtali na natiskové konferenci a běhali kolem toho, jako kolem horké kaše, ale dobře, to je jejich věc. Pěti koalice ale za mě vytvořila tolik ministerstev a tolik funkcí, že už je nedokáže ani obsadit vhodnými osobami. Takže za mě, kdybych jako dělal jejich poradce, doporučil bych, nechte to neobsazené, jo? připojte to třeba k ministerstvu školství nebo k jinému ministerstvu, Aspoň se pochlubíte úsporou, když se tam by šetřili my všichni v ostatní. občané mají šetřit, tak šetřete taky a máte dvě mouchy jednou ranou. Jo, uděláte nějakou úsporu symbolicky, a za druhé e, nemusíte nikoho hledat a zase procházet tímhle s tím trapasem. Tak, a my jdeme na ochranu spotřebitele. A začnu rozhovorem s. Ředitelem kontroly České obchodní inspekce Michaelem Maxou o takzvaně falešných slevách. O co jde? Víte, už jsem tady o tom hovořil několikrát, jak jsme změnili e, spotřebitelský zákon, kde jsme řešili právě to, i e, jak, jaká pravidla by se měla dodržovat e, při té prezentaci slev, aby někdo uměle nenavýšil jako, že cenu, za kterou se zboží ve skutečnosti neprodávalo pak tomu dá 90% slevu, všichni to kupují, ale ve skutečnosti to kupují za vlastně cenu, za kterou to ten výrobce nebo řetězec, ten obchodník zkrátka to chtěl prodávat od začátku. Takže tam je to základní pravidlo, kde ta informace má obsahovat, respektive má tam být informace o nejnižší ceně za posledních 30 dnů, čímž vlastně ten spotřebitel dostane tu informaci na základě, které se může lépe rozhodovat. Tady si přečtete celý ten rozhovor. Čojka dala nejvíc pokud právě na základě tohoto paragrafu 12a, kdy došlo nejčastěji k právě nesplnění rozsahu informací, které mají být u, u těch slev, nebo došlo k nesprávnému výpočtu těch slev. Suma sumárum, ať to schrnu. Prostě když vidíte všechny tyhle slevy, tak na to buďte obezřetní. To je celé. To, že někde vidíte sleva, ještě neznamená, ještě neznamená, že to všechno takhle proběhlo a probíhá a že ta samotná sleva je ta motivace k nákupu. Jo, trochu sleského rozumu. Tak, druhá věc, kterou se chci pověnovat, je takový výzkum společnosti Mastercard, průzkum, který se ptal Čechů, jestli se stali nebo nestali terčem kyberzločinců a kyberpodvodníků. No a více než polovina Čechů a Češek se dostala do situace, kdy se někdo snažil jim ukrást peníze. To je zajímavé. Takže už více než polovina má s tím nějakou, nějakou zkušenost. Tady je tisková zpráva a hlavně je tam nejdůležitější ta tabulka, s jakými situacemi jste se setkali. Dostal jsem podvodný mail, 28%. 28% lidí už dostalo podvodný mail, mimochodem, chodí téměř denně. Dostal jsem podvodnou sms 22%. Někdo se ode mě pokusil získat údaje k platební kartě, 18%. Narazil jsem na podvodnou platební bránu, 17% e přivzal peníze, ale nezaslal zboží 11%. To znamená, znovu to tady dávám spíš jako připomenutí o světy. Blíží se léto, blíží se objednávání a nákupy letních dovolených, tak pozor, opět kyberzločinci oživí svoji činnost a zase na nás začnou útočit. Takže já to tady znovu připomínám a znovu předtím budu várovat. Buďte obezřetní. Tak a my jdeme rovnou na dvojí metr. Tak a jdeme do dvojích metrů. První. Ten se zalíbil Miroslavu Kalouskovi, bývalému ministrovi financí. Tady vidíte titulek článku. Čes dostal od ČNB milionovou pokutu. Dvojí metr, jindy jste hluší, reagoval Kalousek. Děkuji za použití dvojího metru. O co šlo společnost ČES podle názoru ČNB neinformovala veřejnost o protinávrhu, jenž by při svém zveřejnění pravděpodobně měl významný dopad na cenu akcí ČES. No, to by, když bych měl teda vzít, jestli šlo o dvojí metr a měl Miroslav Kalousek pravdu, to by měl totiž v tom případě ČNB dát pokutu i některým politikům, kteří za poslední rok, dva mají kurzotvorné vyjádření ve vztahu k Česu jako skoro na pravidelné bázi. To je docela výzva, jo, aby se Černobyl zaměřila, aby se Chernobyl zaměřila i tímto směrem. A vy víte, že jsem to tady kritizoval. Takže tady vidíte takový, řekněme bych řekl, půjčený dvojí metr, který použil někdo jiný. Tak, teďka ale už zase zpátky k vlastnímu dvojmu metru, dvoj metra, čeho si všímají, nevšímají novináři nebo veřejný prostor. V minulém týdnu víte, že došlo do takové situaci. Kateřina Konečná zveřejnila fotku s Felixem Slováčkem. Pavel Novotný, komunální politik ODS, to komentoval eh, takovým dostala drsným způsobem, že Felix byl vždycky debil a pod to dal, dávám mu pokoj asi a půl, co vím, že mu zemře dcera Anička, bohužel nemá žádnou šanci, ale tohle přehnal. On se pak za to nějak omluvil, dal to pryč, kolem toho byla debata, o tom přímo bych jakoby nechtěl vést tu polemiku, protože už to prostě odstranil, stalo se. Jo Je to styl, s kterým já nesouhlasím, on to udělal, ale je, je to pryč. Mně jde spíš teďka o to, jak zase na to jakoby reaguje ten zbytek, jak na to rea reagují sociální sítě, zejména X, jak na to reagují média. A samozřejmě klasicky nějak. Tady mi k tomuhle tomu pomohl Tomáš Stejskal, který napsal, tala prasárna by byla pro demoredakce redakce od seznam zpráv na jedné straně po Enko velký mls, ale musel by ji udělat někdo z opozice. To je přesně to, co vždycky říkáme. Namísto toho se zítra dočteme, že Babiš nedal čárku do věty Česko pro tebe všecko. Selektivní informování je nejzákladnější manipula manipulační technika. To je přesně to, co já říkám. No, to je selektivní informování. Bohužel jsme tady toho svědky. No až to takhle je, tak se podívejte. Ano, na Aktuálně vyšel článek. Hnutí Ano si nezaregistrovalo doménu s heslem kampaně. Koalice spolu toho využila. To je to, co já jsem vám tady říkal. Česko pro tebe všecko, Rusko pro tebe Všecko. No dneska už to tak nefunguje jako dřív, že si u každého hesla zaregistrujete doménu. Toto je takový ten relikt kampaně minus 10, minus 15 let. Dneska už to funguje přece jen trochu jinak. Více se zapojí sociální sítě, nemusíte mít na všechno doménu. Jo, to je takový, to, to už to v opravdu není dvakrát moderní, takže nevím, proč bychom si na každé heslo měli mít doménu, teď ještě jako CZ, EU, com, a, a tak dále takže nevím, co je tady za kritiku. Tady máte tu doménu, kterou si zaregistroval teda spolu, tady vidíte. To šlo ještě Whatsappem, ha, ha, ha. Jo, a je to, je to tam to Rusko, pro tebe všecko. To je to, o čem jsem se bavil dneska v prvním tématu, vidíte, jak se nám to spojuje. A do toho samozřejmě Saša Mitrofanov, který si nevšímá toho, čím jsem vlastně začal, tenhle ten dvojí metr. Ale on si zase samozřejmě všímá Česko pro tebe všecko, ale lidi kecko. Rozšířil bych to, pokud do Evropského parlamentu bude zvolená většina chcímírů, všech odstínů, kteří jsou reálně ruskými pomocnými silami, takže vlastně souhlasí se spolu. Poskočí i Česko ke stavu, kdy bude otevřeně hrozit nová normalizace pod stále stejným patronátem z východu. A pak to tady straší. Jo, to je prostě fur dokola. Tady máte x dvojích metrů v jednom. Jo, když nezvolíte ty správný, tak hrozí to a to a to. A to strašení není. To není strašení. Jo? Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Takže tady si přešete komentář e, Saši Mitrofanová. A mě se ani do toho pak jako do těch detailů jít nechce. Protože on vynechává to, co by se dalo použít a to, co, kde to spolu fakt přehání. To nekomentuje. A zase se pouští samozřejmě. Je dohnutí, ano. Poslední dvojmetr, jak jsem sliboval v úvodu, dvojmetr odvolání velvyslanců, ale v Polsku. Tusková vláda zahájila čistky v diplomaci. Odvolává více než 50 velvyslanců. Proč dvojí metr? Tak teď si představte, kdyby to udělal Kačinsky, potažmo Moravěcky. No tak tady se všichni tady řeknou, co to je? 50 velvyslanců, odvolat, skandál, takhle se chovat, nedemokraticky, jsou to, to budou trafiky pro někoho, pro kamarády, jo, pojďme se všichni spojit demokraté a bojovat. No, tady najednou ticho po pěšině. Ale často mi třeba Jindřich Šídlo řekne, to je takové to Patrikovo dvojí metr, co by bylo kdyby, že jo. Ono to nastalo. Všichni tak vnitřně cítíme, že by to takhle bylo. Jo, když něco udělá Orbán, tak je to zlé, když to samý, ale zrcelově opačně, třeba ve vztahu k médiím, udělá Tusk v Polsku, tak je to samozřejmě cajk. Jo, třeba u, u pohledu na veřej, veřejno-právní média. Ale tady tentokrát jsem si našel, že vynechám, co by bylo kdyby, protože už se to stalo. Jak se reagovalo v minulosti při odvolání 21 českých velvyslanců? A to mám tady, jak reagoval e, Jan Lipavský. Takže vláda odvolala 21 českých velvyslanců, u většiny už schválila jejich nástupce. Jan Lipavský. Masivní a nesystémové změny na postech velvyslanců považuji za skandální a nezodpovědné. Budu iniciovat mimořádné jednání zahraničního výboru ambasády nesmějí být trafiky. Řekl 3.6.2021. Samozřejmě k, té, k tomu, co se děje v Polsku, se nevyjádřil, že by to bylo skandální a nezodpovědné. Situace v Polsku nikoho neznepokojuje, ani u nás, ani v Evropské unii, protože to dělají vlastně ti správní. Takže úplně krásný dvojí metr. Poslední věta, možná k tomu jako dodatek. Premiér Tusk před volbami často hovořil o nutnosti usmíření, to je podobné jak u nás. Zakopávání příkopů, jo, spojení rozdělené společnosti a tak dále. A dochází tam k pravému opaku, k polarizaci. K tomu, že on tam realizuje spoustu změn, televize, státní podniky, kde údajně, nejsem v takovém detailu, to je na hraně Polské ústavy a legislativy v rozporu s polským právem, kritika ze strany Evropské unie, teda nezaznamenána. Prostě hold, někomu je dovoleno, povoleno, Někomu je zakázáno. Tak a my jdeme na poslední část. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tentokrát jsem to pojal jinak. Nebude tam žádný komentář, který by někoho urážel, dehonestoval, zesměšňoval, ale tentokrát mě zaujaly komentáře, které se dívají na stát, na Státní úředníky, státní zaměstnance, na e, změny pravidel, která e, jsme možná ani nezaznamenali. E, a mně přijde užitečné to tady občas rozředit právě o zajímavé komentáře, které nemusí být zrovna šokující. Ten první se týká toho, e, že. Vlastně není zájem o to být zaměstnancem státu. Tady. Na spravedlnost bylo v loňském roce s celkem, celkem 133 vypsaných výběrek 54% zrušeno pro nezájem uchazečů. Buď se vůbec nikdo nepřihlásil, nebo jediný vhodný kandidát odstoupil a nakonec nenastoupil. V 54% se nikdo nepřihlásil, představte si, u těch výběrek, anebo ten, kdo tam byl zvolen, tak vybrán teda tak nenastoupil. Ale podle ministerstva financí je všechno, jak má být. E, tady, to je zajímavé, takové články den za dnem, po každé od někud týnut a ministerstvo financí nám stále zděluje, že platy rostly před několika lety až teď, že není e, zapotřebí, aby rostly. Je to reakce právě na to, že ministerstvo financí říká, že všechno je v pořádku, ale on se do té státní zprávy nikdo nehlásí. Naopak spousta lidí odchází, jak tady vidíte v článku na lupa.cz. zachraňují to srdcaři. Druhý takový zajímavý komentář se týká vlastně informace, kterou i, i, která i mě minula, od 1. července letošního roku se zdraží poplatek za studnu z 300 korun, který stál původně na 10 000. To nevím, jestli jste zaznamenali. Tak to můžeme brát i jako takovou osvětu. To je o více než 3 000 procent. Takže dělání studen na černo, protože 10 000 korun za studnu na svém pozemku dá, si myslím, méně lidí než těch 300. 300 korun, tak to nevím, jestli v rámci toho Green Dealu je zrovna moudré opatření. Pojďme se tady na to podívat. Od prvního první se zvyšuje správní poplatek za, za, za žádost o novou studnu z 300 na 10 000. Děkujeme všem, kteří se podíleli na novém stavebním zákoně. Za takový prachy to řízení bude trvat maximálně měsíc, že jo? No, teď je otázka, samozřejmě, že poplatek se z 30 násobil, jestli se, si, jestli se takhle i 30krát zkrátí e, ta lhůta pro vyřízení. A odpovědí samozřejmě je, na tom se shodneme všichni, že nikoliv. Takže se jenom vybere více peněz. Mimochodem, se zvednou i další poplatky, tenhle, ten vlastně komentář mě vyprovokoval k tomu, abych se podíval na povolení na novou garáž, rodinný dům, chatu stoupnou ze současné tisícovky na pět tisíc. Například. Důvod dle MPO inflace růst administrativní náročnosti. Já si myslel, že administrativní náročnost naopak klesla. Jo. Když se všechno tak automatizuje a jede se přes ty technologie. Jo, takže z tisíce na pět tisíc pětinásobek. No, takže touto pesimističtější informací bych se pro tentokrát s vámi rozloučil. Připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a zase příští týden se na vás moc těším, na a naslyšenou.